No a také vám celý tento týden nabídneme velmi zajímavý tropický seriálek o tropickém ovoci a různých plodinách. Tady za mnou už vidíte různé rarity a unikáty, které si dnes představíme. Já už jsem se přesunula sem, protože je tady spousta zajímavých dřevin a spousta zajímavých, já vlastně nemůžu najít ani ten správný název. Zkrátka v tuto chvíli otevíráme náš celotýdenní seriálek o tropickém ovoci. Vítám tady Martina Spoustu, dobrý den. Dobrý den. Vy jste učitelem odborného výcviku na střední zahradnické škole a středním odborném učilišti v Praze v Hloubětíně, je to tak? Ano, to souhlasí. Ještě jednou vítejte. Tropické ovoce seriálek, to je úžasná věc, ale mám takový pocit, že v tuhletu chvíli, co jste nám přinesl, toho tady moc k jídlu není. No, divila byste se, ale přece jen by se nějaké plody našly. Respektive ne ani tak k jídlu, jako k využití například kvůli obsahu olejů v těch semenech, nebo případně se dají využít i v léčitelství kůra, případně nějaká dužnina z těch plodů. To znamená, že dneska to otevřeme tím, že se budeme věnovat raritám, unikátům a takových těch nej. Tak co je tady nej z těch všech jednotlivých věcí, abychom to všechno stačili probrat? Tak úplně jednoduše máme tady největší šišku světa, nebo respektive nejdelší šišku světa, která pochází ze Severní Ameriky. Je to borovice Lambertová. Tento exemplář je, myslím si, že i opravdu jako jeden z těch největších, které se dají tady v Čechách sehnat nebo případně nějakým způsobem získat. Máme tady nejtěžší šišku světa, borovice kulterová, která se lze pěstovat i v českých podmínkách, ale je to taková opravdu velká raritka, arboret. Říkal jste nejtěžší, tak při představě mívá kolem 3 kilogramů. Tak to se ale nechcete sednout po takovýhle strom. No určitě ne. Dokonce se to nedoporučuje, protože když si šáhnete, tak opravdu je to pevná velká šiška s těmi šupinami opravdu ostrými, takže ku podivu se ani v místech, kde se vyskytuje nebo může pěstovat, nedoporučuje do městských výsadeb. Samozřejmě je to opravdu jako nebezpečná už záležitost. Mohla by zranit, vlastně i zabít kolem jdoucího. Takže nejdelší šiška, nejtěžší šiška. Z těch nej asi pravděpodobně je to lusk, není to lusk? Botanicky je to struk. Je to Antarda redí neboli potuta pomořská. Opravdu ty lusky můžou být až 2 metry dlouhé, což je opravdu rarita. A to, co je v nich, držím tady v ruce a myslela jsem si, že to je kaštan, ale není. Není, ani oblázek, je to opravdu semeno, které může plout po mořské hladině a vlastně šíří se takto do různých kontinentů, takže z Afriky se může přesunout do Jižní Ameriky nebo případně na sever do Asie, kde je taková, dalo by se říct, invazivní rostlinou, ale nijak neškodí. A jak je velký takový ta mateřská rostlina, ten strom, když ten lusk nebo ten struk, jak říkáte, je takhle velký? Je to samozřejmě liána, spadá vlastně do podobné čeledi jako naše fazole nebo hrášek, takže už ten tvar napovídá, ale dorůstá několika desítek metrů. My jsme říkali, že k jídlu tady toho moc nemáme, nicméně tady čtu kakaovník pravý, tak ten by se dal zobnout. Ten by se určitě dal zobnout, respektive dá se vlastně využít dužnina, která obaluje semínka a semínka samozřejmě pak k výrobě po určitém jaksi procesu macerace nebo fermentace k výrobě vlastně kaká, prášku, případně výrobě čokolády. Potom, co si troufnu označit, tak je to žalud? Ano, toto je žalud nebo respektive plod dubu velkoplodého, také ze Severní Ameriky. Je to tedy ne největší, ale druhý největší vlastně plod rodu nebo patřící k dubům. Taky bych nechtěla, aby mi to přistálo na hlavě. Ale ku podivu několik jedinců se vyskytuje i v České republice. 2 exempláře velmi staré se dají sehnat, respektive najít ve Stromovce dokonce. Ale neplodí. Takže je to taková zajímavostka. Tak další věci tady mám v poznámkách ďáblův dráp, a protože vy to tady máte krásně pro mě napsaný, tak je to jako fakt magická záležitost, ano, je to krása. Už podle názvu, když si opravdu šáhnete, tak jak ten harpagofit, tak vlastně tyto plody opravdu můžou být bolestivé pro toho přenašeče těch semen. Říká se tomu zoochorie, takže vlastně semínka se přenáší pomocí
pomocí vlastně srsti různých živočichů. Vypadá to jak malý pavouček, no. Ale opravdu jako špatně se to sundává z té srsti, respektive zanechává to opravdu nebezpečné a hluboké rány a mnohdy můžou vlastně způsobit i nějaké zanícení a bolest. Když jsme u toho nebezpečí, tak asi ne náhodou je tahleta barevná rostlinka zavřená v té plastikové krabičce. No tady těch procedovatých rostlin, respektive plodů, je vícero. Toto je sotorek, ty semínka jsou opravdu krásná, trošku lákají ke konzumu, ale upřímně po konzumu několika semen můžete do 3 až 6 minut vlastně zemřít, respektive dochází k zástavě srdce. A to u nás neroste? Ne, určitě ne. To je samozřejmě tropická záležitost, která se u nás nepěstuje. Pěstuje se pouze ve specializovaných institucích, botanických zahradách a je to opravdu krásná, ale nebezpečná záležitost. Co dalšího tady máme Mezi další nebezpečné vlastně plodiny, když to tak nazvu, tak je například tento chrastoun. Používá se často jako dekorační materiál, ale stejně tak jako semínka toho sotorku, tak i toto semeno, které tady vlastně vidíme už vysušené, tak může do několika minut vlastně způsobit zase zástavu srdce. Takže těch jedovatých plodin může být opravdu mnoho, ale používá se i například olej z těch semínek pro svícení, a nebo případně jako přírodní insekticid. Takže vlastně ochrana proti hmyzu. Často například sapán funguje jako repelent. Můžete samozřejmě nic nekouše, nebojte. No, píchá to trošku. Sapan, repelent. Může se použít jako repelent. Obsahuje vlastně chinin, respektive náhražku za chinin, takže když se povaří semínka, která jsou jedovatá v syromém stavu, ale povaří se v mléce, tak fungují proti střevním potížím. Takže do určité míry ta hranice mezi jedlou, nejedlou a jedovatou, nebo případně návykovou rostlinou nebo látkou je opravdu ta hranice je velmi tenká. Co je tady z toho, co tady máme, vaše opravdu srdeční záležitost? Když jsme se prvé bavili o té zástavě srdce, tak abychom to tím uzavřeli. Upřímně pro mě asi srdeční záležitostí je opravdu ten harpagofit, protože ten tvar těch tobolek je něco tak neuvěřitelně komplikovaného a nádherného, že vůbec si nedovedu představit, že to ta příroda vytvořila. A vzhledem k tomu, že tedy učím na zahradnické škole, tak vlastně zaujmout vůbec studenty v dnešní době je mnohdy nelehké, až téměř nemožné. A takže se snažím těmito zajímavostmi trošku rozveselit jejich výuku. Martine, já myslím, že naše diváky i mě jste velmi zaujal a tudíž můžete slíbit, že přijdete i zítra. A jaké si dáme téma? Už bude něco voňavého a k jídlu? Můžeme ještě počkat na voňavé a jedlé věci. Můžeme se pobavit například o tropických dřevech, takže si ukážeme například hadí dřevo, různé mahagony, ebeny. Jsou to takové vzorky, které vám ukáží, jak pestré dřevo může být, nejtěžší, nejlehčí dřeva, nebo pokud máme jeden strom, tak si můžeme ukázat, že jednotlivé segmenty toho stromu můžou vlastně poskytovat různé typy dřeva, což je taky zajímavé. Takže to všechno nás čeká zítra, takže se moc těším na další povídání v našem seriálku o tropických vlastně dřevinách a ovoci. A teď vás i naše diváky zvu a nakoukneme se vlastně do cukrárny, protože na České televizi peče celá země. No, videa.